Já vás zdravím. U kanálu, to jsme my, po delší době v Bystřici. A asi víte, proč jsem v Bystřici. Zkuste hádat, neuhádnete, uhádnete, uvidíte sami. Ale máme tady hosta, který dlouho nebyl v videosáku. Tak bych vás rád pozdravil, celý kanál, vás lidi samozřejmě též. Jo, takže mu předáváme slovo a bom. No čau lidi, zdravím kolem. Svět kolem nás, ne? Jo, vidíte lidi, už si plete kanály. Jsme my a jsme na pivě nebo na jídle a jsme na Kozlovi nebo v Haraň také Bystřici. To jste tady už jedno viděli, jelikož tady jsme už jedno seděli, to bylo minulý rok, v létě, myslím. No, někdy létě. No, naposledy. Tak vás ještě jednou zdravím a zdravím ke života. Zdravím, že jsme tady v tomhle. To je moc drahý už. Jo? Jo, to je teda. Po dlouhé době za mnou přijel Franka, až se tomu může vyjádřit. No spíš by se z mě vyjádřit ty, no. No, půl roku jsme se viděli. No, vidíte, půl roku jsme se neviděli, půl roku nebyl žádný videa, no tak uvidíme, co bude. Jaký a, videa, tak já si myslím, že něco vymyslíme. Dlouho jste mi dána neviděli na stránské, samozřejmě, to už je řádka doby. Taky něco vyvíjí. Tak bych šel na stránskou. Lezlej v pleci, zavřený. A furt jí ty věci, tam černý. Boxe. Jo, boxe, jo. Jo, minule řekni jednou, jak jsme tam dal to chili, jak to zežral. Ale to je neoblíbený pes, tomu nic není. Jo, on mu tam nasypal tolik chili. Já jsem si byl zvědavý, jestli to sníze. To by si musela učat, jo. Celý ten sáček toho chili mu tam nasypal do nějakého masa, nebo co to bylo. A on to zežral, nic mu nebylo, ani mu to nepálilo. Úplně je pohodě. A ještě chtěl další normálně. No, sáčky, to jí furt. Jaké mě popelnice. Ale mu nic není, víš co, kdyby aspoň z toho měl něco, tyjo, ale nic. Je zajímavý, to je ale prostě pes, který spasí všechno a nic. Penou v ten žerevých co cibulu. No, a pak blíje, ale. Ne, Hegel, ne? Já vím, že Hegel okurku. No, ale to ho naučil ty potvrdu. Já s okurkou, jo. A i papriku jsem mu jednou dával, si pamatuju. Tak to nechtěl. Ale jo, snědřil. Rajče, myslím, že je, jo. On je potvora, on taky zežere poslední dobou všechno. On to očuká, potom a už má jenom dva zuby takový malý. Jo. Ale jo, Penouk, ten je prosím tě ještě dobrý. A už se skamarádil s Malou, že? No. Už jí ulizoval hlavu. Jo? Tak ho hlídá, ne? S malou. No prosím tě, ten je tam furt zalezlej a spí tam celou dobu v tým v kole. Jo lidi, asi. No lidi, jak víte, asi jak v Rákovi se narodila, tady malá, a určí, tak všechno je určitě malé. A se jich daří. A já budu chránit. Vlata chlapi. Bude chránit, no. To bude zajímavý, tyjo. To říkají mi všichni. Budeš na ně brát bezbolovou pálku už a odhánět, víš? Já, velkém kulomek. No. Ale co, Milan je dost silnej. Ten má síly za dva. No víš, co bude za 10 let, prosím tě. No, ale víš, jak uteče? No, uteče to. Je. Ty máš prosím tě příští rok už kulatiny. No, jo. Já jsem zavál, no co? Jakož mě na rozeně pskali za hovno, ale... No já jsem taky moc extra neslavil, no. Tu budeš pokud si to slavit, ne? Na stránské samozřejmě.
Ty víš, ale já si vzpomínám na loňský, kde byl taky velká party. Já jsme chodili ještě nakupovat. Jsem zvědavej na příští rok. Nebo chceš svěkek furt? No to jsem teda zvědavej. No jo, tak... To bude tak, ale to platí ještě půl. Jsem si říkil. Já se divím, že Branka si dneska je skečil, že je na Vysočině zima. Jak si pamatuješ? No to byla zima, já si pamatuju, ty, jak fouká ten vítr. Ani nebo jsme byli s Bouškem těch, těch tří studní. No však to myslím. Tam fouká ten vítr studené. A ještě na to ta studená kofola. To mě dalo, no. Nebo taky minule, jak jsme synka dojeli a zrovna chcelo, že? Jo, to byla taky bouška. Něco, pak jsme se schovávali tam. A Boušek už nervózní. Ten tam zase mlel, prosím tě, a poslouchej. To byla taky hra. To já ti vypřeji. Ježí, to je mě jedno, jenom ať si to poslechne a vyzvíjde. Tak tomu vzkazuju. Jsi hajzl a už konečně zdechni hajzle. Tak to nevím, no, to je si to uvidí, tak je. No tak ať si to uvidí. Jsi já. A ještě to tak ti posílám. No jo, klasika. A jo, lidi. Zábava musí být. Na účet cizí, jiných. No. No. Panenku s bramborovou kaši nejspíš to je, nějaká omáčka. Tak to vidíte, jo? Tady to je klasický sír. No, to už znáte, to už ani nemusím ostočit. No, já bych tam říkal, že Franka Folic zůstal u klasiky. Jak se moc dělal palačinky a dvakrát za celou dobu vařízky. Já jsem palačinky od té doby neměl. No ta kragice se obnoví, jo? Jo, palačinky. Jo. Ukaž tady toto. Chceš to, ty listy? Sněz, normálně. Já to nechcu, ty listy. Já si vezmu akorát ty rajča. Takže lidi, máme po jídle, bylo to dobrý. Teď by se mi zdálo, že ta porce byla o trošku větší než předtím, dá se říct, 3/4 rokem. A tady vám paní taky řekne, co jak to chutnalo tady to. Ale jo, tak dalo se to, ale mohlo to být lepší, no. Ucházející. Jo, přesně tak. Tak. Bylo, to bylo lákavý. A já si vážím, že já mám kajíbek z tebe. Oba. Po dlouhé době. A nebojte, ještě natočíme jedno video zvíru. Takom se může vyjádřit Franka. No to je přehrada, to snad znáte, ne? Vír tady na Vysočině, že? No neznáj! Ale určitě někteří lidi, kteří tady bydlíte určitě na Vysočině, jo, tak možná tam mezi něma, mezi odběratelema tam nějaký jsou, tak ale třeba... Ale ze starých viděl, to jsme my, určitě kam je záznam. Myslím. Jo, ta hráz a tak tam je. No, a to, počkej, to bylo ještě s Bouškem. No ano. Boušek. To byla ta přehrada, no, já jsme byli, no. A to bylo před tímhle, před... To bylo těžkem. Někdy v březnu, myslím. Já si pamatuju. Ne, v březnu jsem slavil sice narození, ale to jsme slavili... No to bylo u nás v Brně. No to bylo 27. myslím. Ne, když jsme to slavili vůbec. 27. myslím to bylo. No já si myslím, že ten den.
Já vůbec nevím. Kde to je točení? Já se bojím vám. Jsou tady ty záchody. To musí jít zpátky tam těma hlavníma dveřma a hnedka na nebo jsou záchody. Nějaká jí naproti. Letos ti narození byly chudší a i ti Vánoci. A u nás to stejný. Nebylo to jak loni. No, loni to sadlo u nás, myslím. No. Tak, už jsem našel. Počkej, a datum? To nemáš. No to je u mě to datum. Ej, pokávka, co jsme... To si pamatujete lidi z tohohle zbytu? Jo, to, ale to se, to se moc nevydařili, no, ty narození. Tam se hákali, co mají. Tam bylo furt něco, to natočili není, no. Já jsem hákal, co myslím, nebo... No ty jsi mohl natáčel, no, já jsem to točil od svou dobu. To jíš ráno. To jsem tě neměl, bohužel mě to chybí. No to vlastně jsem ti na to půjčil vlastně něco. Tak to muselo být, to muselo být. Jo, to jsem ti něco na to půjčil, no, na ty narosky. To muselo být před výplakem před úchodem. No to bylo, ale já jsem ti, myslím, že ty jsi už pak neměl, tak jsem ti musel na to... A tady máš tu, už tu máš tu. No to nouta, no, jsem tam měl, no. Toto je taky, dá se říct, nout, no. Tak Franko, co můžeš říct na tohle? No, na tohle? Že na to nerad vzpomínám moc, protože co se tam všechno dělo, tyjo. To bylo jako extrém docela, no, tam ten večer, no. To už nebyly ani narozeniny potom, to už tam už... Tam se jenom řvalo a nic jiného. A zprostý je a to bylo hrozný. Tak já mám natočení nějakých 16 minut. 16 minut. Ty tam máš, myslím, díl. Já mám pomalu 2 hodiny toho videa, myslím. Já tam ještě jak tam jíme. Já kdybych to točil celý, tyjo, až do konce, tyjo, to by bylo extrém, tyjo. A jo, když jsem musel dávat tenkrát 18+. No, tam se hodně prostě mluvilo, že jo, no tak jsem měl dělat, no. Ale ty by narazí byli klidnější. A já vzpomínám na ty tvých jenom hlubky vždycky. No to byly klid, no, jenom hlubky, no. Já jsem slavil těch 35, ne? Dobrá doba. No, bylo. Protože až budeme museli ti víš 40 kliní, no. Jo. Ne. Počkej. No 40 no. Příští rok ti bude. Jo, já tvoje myslím. No tak to máme ještě daleko. Máš až 4 roky, prosím tě. Ty máš teďka příští rok 40. Já mám taky daleko, takže to je ještě dobrý. Já jsem ještě oproti vám, budu ještě mladá. Ty měla v Cipří, ne? Tenkrát na Stránském. No. Když ti budeš mít 40, tak mále už bude rok, no. To bude muset já vymyslet.
nějakou bečku, to musíš mít nějakou kačku a... No. Aby si mohli se spát. A bude jak to? Dva roky, jako by už hůře, nějaký. O tom nemluvím. Hoří do tělo, prášky do kolen. Však bych nám Milan mohl přijít někdy na návštěvu, ne? Když naši nebudou doma. Ale to, to se pak domluvíme, co a jak bude. Já to uděláme. Aspoň by aj viděl, jak to, mám teď, jak to máme teďka udělaný, ne? Ten pokoj. To je spokojenost, ne? Jak to máš teď udělání? Jak se to vemeno? Jak je to tam trošku uspořádanější, než to bylo předtím, teda, jo? Tak jsi tam měl dobrý i tak, jo? No, to ani ne, teda. A chtělo by tam nábytku udělat... už tam není, co tam bylo. Udělat, udělat kuchni trošku. To je teda slibí chyby, že? Co slibovalo? Ale tak ty taky si říkala, že na to nemáš nervy, aby to tam nebylo. Radši ne. Tohle je na tebe. Zase na mě, děje se na něj. Já to musím pak stříhnout.